Michal Pošvář, ten začínal, nevím přesně, u jaký kapely začínal, ale znám ho od Feratu, pak měl, vlastně pak nastoupil do Alice, potom z Alice měl Xantipu, to byla výborná, no a z Xantipy jsme mu postupně brali muzikanty, no a pak šel i sám do Palice. Jiří Mikeš Milý, tak ten měl strašně kapel, to nikdo ani neví, možná ani ne on. A já ho pamatuju z Alice. Pavel Mouřenec, tak ten hrál v Sarahu, k Xantipě, u Míše Pošváře a Palice. No a já jsem v podstatě skočil rovnou do Palice, i když předtím byly takový sklepní kapely, neznámý, ani to nemělo jméno, prostě jsme si jen tak hráli. Dělal jsem v Alici jevištního technika neboli bedňáka. A tam jsem vždycky při zvukovkách si zkoušel zpívat, když Bártič nebyl v nalezení, tak jsem dělal zvukovku, no a Mikeš to slyšel všechno a věděl o tom, že nějak tak se mnou dá hrát a založili jsme Palici. To bylo zajímavé shledání. Vlastně do svých 18 let jsem ani netušil, že nějaký Jirka Milý druhý existuje. Byl jsem na zábavě v Manetíně a tam mi řekli ty pořadatelé, hele, tamhle je další Jirka Milý. A říkám, to není možný. No, běž za něj a zeptej se ho. No, tak jsem šel, řekl jsem, hele, ty jsi Jirka Milý. Říkám, no, co má být? No, já jsem taky Jirka Milý. No, to není možný, ukaž mi občanku. Tak jsem musel vytáhnout občanku. Tak se přesvědčil o tom, že jsem Jirka Milý, no pak jsme přišli na to, že náš nejbližší příbuzný je praděd, toho jsme měli jednoho, a náš praděd měl 5 synů a tam už se rozdělili. To znamená, naši dědové už měli jako jinýho dědu. Takže takhle jsme se našli, no pěkně jsme se ožrali, pěkně jsme se nalili, oslavili jsme to, no a od té doby jsme tak nějak v kontaktu. No. Natáčeli jsme to v domažlickém studiu Franz Kafkas. Za pultem byl Michal neboli Sergej. Je to velmi šikovný kluk, navíc je to muzikant, takže i poradí a prostě ví, co dělá. Natáčeli jsme to, dá se říct, tak půl roku, vždycky jsme tam jeli na týden, pak jsme si dali pauzu, pak zase týden a prostě až jsme to dodělali, tak jsme to dodělali. No, pak jsme točili k tomu videoklip, ten videoklip nám točil Tomáš Štěrba, říkám to správně, Tome? Tak, Tomáš Štěrba, točili jsme to 2 dny, točili jsme to na Radeni, točili jsme to ve Vejprnicích, pak jsme to točili v klubu Elektra. No a pak šikovný Tomáš to sestřihal a udělal z toho pěkný videoklip. Na tom CDčku je 12 písniček, z toho je tam jedna taková sranda, to se jmenuje Bambini di Praga. Je to prostě o té situaci choulostivé, jsme si udělali z toho metafor takový. Pak je tam jedna akustická, no a jinak je to big beat, no. Je to kytarový. Můžu říct, že se nám povedlo, nikdy předtím se nám nepovedlo to CDčko nahrát, tak aby jsme to byli my prostě. Z toho živého hraní je z nás cítit prostě ta energie a je to ostřejší. Na těch předchozích CDčkách je taky hodný. Ještě tohleto jsme udělali v takovém breckém stylu, hodně kytary, ne takový ten metalový, ale prostě tvrdý kytary. Ta písnička už sama napovídá, že je to o tom češství. V podstatě ten text byl už autorem jsem já, tak já jsem měl kdysi problém, když jsme vstupovali do Evropské unie, tak jsem nevěděl, jestli jo nebo ne. A pak jsem si přečet článek, nějaký články prostě o co měli umělci z Prahy, co napsali. A zjistil jsem, že jsem udělal jednu blbost. Jo. Tak prostě, že to češství prostě, že jsem si měl zachovat, jako, tak jsem o tom napsal písničku, prostě, tím jako, taková satisfakce moje, že jsem napsal o tom klasickém češství prostě písničku. Je tam všechno, co Čech je a co Čech má.
trpěli hlasivky, protože to jsme točili v sobotu ráno, to byla poslední den zimy, prostě. Bylo hrozný, ale to prostředí prostě bylo vynikající, byla mlha, sníh, zima a teď jsme tam, dokonce náš basák Mikeš, ten se tam točil v tričku, pak se tam válel po sněhu, prostě v tričku. No, potom druhý den v neděli jsme zase točili ve vymrzlé Sokolovně. Takže já jsem, za 14 dní jsme měli křest. Ten klip jsem musel stihnout do té doby. No a já jsem byl nastydlej a mě to docela štvalo teda, protože jsem nemohl podat ten výkon, který jsem chtěl. Ale přežili jsme to, no. Kluci, co byli v Americe, tak říkali, že chodili do jednoho klubu, kde se opakovaly koncerty, prostě pár kapel, otočili se furt, třeba pondělí měla jedna kapela, úterý druhá kapela. My jsme do toho vpluli tak docela nechtěně, že prostě, jestli můžu říct ten klub, tak je to klub Elektra, kde v podstatě hrajeme pátou sezónu, zimní sezónu, vždycky se tam ubytujeme na zimu. To znamená, že v říjnu začneme hrát a jeden koncert za 14 dní až do dubna. A ty lidi se na to zvykli, prostě chodí tam pár starých lidí, pak se tam točí noví lidi, jsou zvědaví a je tam v podstatě už těch pět sezon narváno a je to příjemný, to pěkný. Může to být trošku i lenost, no ale tohleto, kdyby jsme vybudovali v každém městě v podstatě, tak to je těžká pohoda. No. A s námi kapely strašně neradě hrajou, protože třeba v té Elektře, když budeme před kapely, tak oni tam přijdou na nás a ty před kapely jakoby trošku ignorujou ty lidi. Jo? Povedlo se nějaké kapele, ale to vyloženě se musí násilím. Prostě takový jako, že tak pojďte tančit teda a pojďte na to a než přijde ta palice a některý prostě ty muzikanti jako nejdou do toho. Jo? Prostě hrajou a čekají nějakou odezvu. No a někdy se to nestane a oni jsou potom naštvaný. Ale my jsme strašně rádi, že s náma hrajou ty kluci, protože většinou bereme kapely, co už známe a fandíme jim. Takže rádi pomůžeme a musí se nějak uvéct prostě. No. My jsme teď stopli zkoušky, protože za prvý kluci mají okolo určité projekty, který musí nějak dokončit, nějak rozjezd. A za druhý nemáme zkušet. Jo, takže jsme se rozhodli, že prostě zkoušet nebudeme. Zkoušeli jsme nové písničky, co máme na CDčku. A teď prostě jedeme po těch našich štacích. Až na podzim plánujeme, dokud ještě budeme při sobě, takže bychom rozjeli písničky na další CDčko. Nějaký nápady každý má, určitě máme takový ten styl, že si to uděláme doma na počítači, v podstatě základy, akordy. Já to dělám tak, že to i naspívám, když tak udělám i text, když je nějaký nápad. Předvedu to klukům na zkušebně, oni řeknou jo, jdeme do toho, nebo ne, to špatný. No a pak se ta písnička dá dohromady, no a tam prostě ta... Už se známe 9 let, jo, tak každý už si k tomu něco řekne, tam hodně pracuje Michal, který autorsky prostě je bubeník, tak v podstatě nemá šanci jako bubeník složit písničku, ale strašně se do toho angažuje, protože je to DJ, takže on to má naposlouchaný, takže to aranž má, prostě tvoří společně s Mikešem, je to prostě, ta spolupráce funguje dobře.